dalšího dílu. Máme Novoobcí na 8. místě. Luzka Šimistová, 19 body. Šestý, Marky Macek, 304 bodů. Máta, Zdejka Rukuna, 313 bodů. Čtvrtá, Peťa Procházková, 314 bodů. Třetí místo, 335 body. Míra Kuchová. Druhé místo, 340 body. Máťa Navrátilová. První místo, 340 body. Roman Živíčka. Rozdíl je minimální, výsledek na časné. Děkujeme vám. Tak, naši skoro už starší žáci, kteří příští rok už do té skupiny budou patřit, Sopníci. Desáté místo, Marek Ševesta. Deváté místo, Věra Navrátil, 231 bodů. Osmé místo, Kuba Macek, 257 bodů. Sedmé místo, Martin Pinka, 259 bodů. Sedmé místo, omluvený nepřítomný Jan Dušek. Páté místo, Vašek Pinka, 267 bodů. Čtvrté místo, Honza Slavata, 265 bodů. Druhé místo, 285 body, Tomáš Jochimek. Druhé místo, 285 body, Marek Slavata. Takže kluci, děkujeme. Naši maličtí žáci. Deváté místo, Filipek Krška, 135 bodů. Osmé místo, Kačka Kolesová, nepřítomná. Sedmé místo, Luboši Jiránek, 175 bodů. Šesté místo, Vendulka Jarošová, nemocná. Páté místo, 223 body, Honza Litavský. Čtvrté místo, 238 body, Marta Pivíčková. Třetí místo, 242 bodů, Natka Utulná. Druhé místo, 240 bodů, 349, Dominik Šanda. Zaplať pámu, ženská vyhrála, Lucinko, 270 bodů. Děkujeme pozici za dnešní. Na mladší žáky. Na třetím místě Ondrášek Macek, 154. Nemají medailový místa všecky, protože jsou jenom tři. Druhé místo Julinka Rušková, která je v Praze, a první místo 278 bodů, Ondra Kryška. Takže všichni děkujeme. Já bych vám za všechny chtěla poděkovat, že jste přišli.